Ukážeme si, jak si ze smartphonu dokážeme zobrazit proměnou v PLC Simatic, v obou dvou. Slouží k tomu programek 7 Droid, Simatic S7300 přes IBH Netlink převodník s touto adresou. Ano. Pěkně se nám připojil. Tady máme přednastavenou proměnu. Budeme chtít integer. Tady necháme 1000 milisekund. A už to jede. Čteme proměnou z PLC 7300. Teď zkusíme něco podobného, ale pro S7-12C řadu. Musíme si nastavit komunikační protokol, adresu, zkusíme, jestli je online. Ano, je zelený. Další nastavení proměna. Tentokrát to nebude flag, neboli marker, ale bude to datový blok. 11. Musíme se trefit. Tady je ta lupa pěkná. Pěkně si můžete posouvat, kde chcete dát kurzor. Je to výborné. Tak. Zkusíme si změnit proměnou v PLC teď. Takže dáme si adresa, je OK. Je tam nějaké wordové číslo, přepneme si ho na integer. Je tam 11. Tak zapíšeme. A už je. Okamžitě se nám nahoře promítlo proměna ze Simaticu.